Čus bus lidi, tady ValdaPlay.cz a vítám vás u našeho druhého videjka ze hry Shade. Co si v tímhletím díle ukážeme? Ukážeme si určitě arénu a hospodu. Jak vidíte, tak od posledního dílu jsem určitě pokročil, už jsem úroveň 9 a mám prostě lepší brnění a tak dále. Ale co se ještě ukážeme je čaroobchod. Ukážeme si, jestli tady není něco lepšího. Jak tak vidím, tak vůbec nic. To je jedno, já si určitě koupím lektvar do zásoby. A ještě nic. Tak jo, co si prvního ukážeme je aréna. Takže koho si vybereme? Vybereme si třeba toho ve prostřed. Takže jsme vyhráli a získali jsme získané jednotky zkušeností 71, získaný vyhlas 99 a získáno pozic 14,428. Takže první arénu máme za sebou. Jak tady vidíte, tak další arénu, další boj můžeme svádět až za 9 minut a 18 sekund. Když bychom chtěli dřív, tak to stojí 1 houbičku. A ukážeme si nějaký ty mise. Ukážeme si mise, tak dáme si tuhletu a zatím budu kecat. Takže už jsou 5 odběratelů, za což díky a hlavně děkuju Peťo Sky, hlavně to říkám tobě, jestli se na mě díváš, protože vím, že jo. Děkuju, že jsi mi dal odběr. Já se na tebe taky dívám, na ty tvoje videjka. Děkuju ti za lajky, za odběr a chtěl bych něco s tebou natočit, jestli bys si chtěl. Určitě se s tebou ještě domluvím a něco natočíme. No a pro vás diváky bych navrhoval takový plán. Chtěl bych, abyste do komentářů, do popisku napsali, jestli se mám založit Facebook, který se bude jmenovat jak můj YouTube channel, a tam byste mi psali nějaké otázky a tak dále a já bych dal speciál, že bych ty otázky četl a plnil. Takže to je to. Jinak vážně do komentářů mi pište dolů na YouTube, na můj YouTube channel, mi pište určitě nějaký komentáře, nějaký prostě, omlouvám se, nějaký prostě rady a tak dále. Byl bych za to hodně rád, protože víte, že to. No jinak, určitě jste si všimli, že jsem vydal ten první díl, taky byly skvělý lajky, byly skvělý ohodnocení, bylo 2 lajky byly, což je hodně dobrý, za co jsem rád moc. No a na co se dále určitě podívat. Místo, takže určitě jsem si 9. level a už jsem i lepší v té tabulce. Takže dáme si první, počkej, já jsem 120. nebo 120. a dále.
Aha, tak to je 120 000. Já jsem si to spletl. A takhle v budoucnu nějak budeme vypadat, akorát, že nejsme lučišníci, ale jsme bojovníci, ani žádný čarodějové. Jak vypadá tenhle ten? No, ten vypadá taky dobře. No. Takže kolik má jenom speciální? Speciálních má... ne. Jenom tohleto a tohleto. To moc to, ale je stejné. No, takže to je tak, takže jsem se zlepšil i v síni slávy, i ve zkušenosti, v levelu. No, pevnost zatím, teda podzemí zatím nemám. Nemám ho odemčený, na to jsem chtěl počkat jakoby s váma, ale teď určitě v tomhletím dílu asi nestihnem do podzemí. No, nevím. Uděláme tři mise, no a 3 mise a 2 arény. Protože já nevím, jak jsme na tom s časem. Když tak udělám ještě to podzim. Ale chtěl bych to dát do příštího dílu. Jo, jinak pevnou jsem si zatím neudělal, protože to je od 25. levelu, co už jsem vám taky říkal. No a za chvilku budeme mít quest hotový. Jinak všechno jsem mu již řekl. Jinak houbičky si teďka nechci koupit, protože se mi teďka nehoděj ani nechci, protože za prvý mám našetřeno na něco jiného, a za druhý se mi moc do toho nechce. Dívejte se dívejte se na toho týpka černýho, jako ne, že bych byl rasista, ale i tak trošku jsem rasista. Nikdy nadávám do cigánů, ale ne, že bych je neměl rád, některý jsou v pohodě, ale některý mě úplně seru. No tak to je jedno. Takže dívejte se na toho týpka. Opravdu? Neděláš si prdel? Jestli jo, tak tě zabiju. Děláš si vážně prdel, to bys koupil? Děláš si prdel, ne? To nikdy nekoupíš. No, já ti nevěřím. Takže takovýhle facey mají, no. A zase vítězství a jedna houbička. No, tak to se nám hodí. Tak, teďka je to na chvilku. Jinak, proč se tady objevuje ta televize? Ta televize se objevuje ta televize se objevuje tady kvůli tomu, že kdo je debil, tak na ní mačká. Což já jsem největší debil světa, tak proto na ní mačkám, protože jsem šulín. No, takže tak. Jinak do komentářů mi pište otázky, prostě já to říkám furt, otázky, questy, co mám udělat a tak dále. A chci se s váma domluvit, že příští hru, nebo chci udělat i to, že my už jsme
my jsme se s Peťou Sky, pokud ho neznáte, dám vám link do popisku videa, tak Peťo Sky, tak jsme už spolu volali a ještě se s ním, už jsme dávno s ním volali, dokonce jsme hráli takovou hru, jestli to znáte diváci, Soccer Star a tu jsme spolu hráli a že bychom to začali zase hrát, ty naše bývalé postavy, do prdele ty vole, co to je furt kurva. Omlouvám se za ten sprostý slovník. No to je jedno, další quest splněn. A abych se zase vrátil, no tak, s Peťo Sky, čus lidi, tady Valda Play.cz a vítám vás u našeho druhého videjka, že bychom to zase hráli. Co si v tímhletím díle ukážeme? Ukážeme si určitě arénu a hospodu. Jak vidíte, tak od posledního dílu jsem určitě pokročil, už jsem úroveň 9 a mám prostě lepší takže s Peťo Sky, ale co se ještě ukážeme je čaroobchod, ukážeme si, jestli tady není něco lepšího. Píšte do komentářů, jestli budeme vidím s Peťo Sky natáčet, tak vůbec to je jedno, já si určitě koupím let do zásoby, se domluvíme a ještě nic. No, tak jo, co si prvního ukážeme je arena. Takže co ještě si vybereme? Vybereme si třeba toho ve prostřed. Chtěl bych se zmínit o tom, že nemám tak moc času, tak proto tohleto druhý videjko. Takže jsme vyhráli a získali jsme získané jednotky zkušeností 71, získaný vyhlas 99 a získanou pozic tak rozdílově časově za sebou. No a protože já nemám čas, takže první arénu máme s sebou, jak tady vidíte, tam vracím se další arénu, další boj můžeme nejčastěji za 9 minut, nejméně sekund, když bychom chtěli dřív, tak to stojí jednu houbičku. A ukážeme se ty mise. Omlouvám se, 7. Ukážeme si mise, ne, si tuhletu, 6, no to je zatím budu časem se vracel nejdřív. Takže už jsou 5 odběratelů, za což díky a hlavně děkuju Peťo Sky, hlavně to říkám tobě, jestli se na mě díváš, protože vím, že jo. Děkuju, že jsi mi dal odběr, jak jste se dívali, tedy já se na tebe taky dívám na ty tvoje videjka. Děkuju ti za lajky, za odběr a do komentářů chtěl bych něco s tebou natočit, jestli bys si chtěl. Určitě se s tebou ještě domluvím a sice vím, že natočím zázrak není, no a tak dále. Pro vás diváky tak pro bych navrhoval takový plán. Chtěl bych, abyste do komentářů, do popisku napsali, jestli se vám založit Facebook, 10 lajků, který se bude jmenovat jako můj YouTube channel, a tam byste mi psali nějaké otázky, sadím to. Jestli vyhraju otázky, tak jsem borec, jestli ne, a tak dále a já bych dal speciál, že bych ty otázky četl a protože už nevím, co mluvit, no dál. Takže to je to. Jinak vážně do komentářů mi pište dolů na YouTube, na můj YouTube channel, mi pište určitě nějaký komentáře, nějaké promýšlet ty věci, co máte, nějaký prostě a tak dále. Nějaký, ne, že si to mám tady na papírek a čtu to z papírku, ale jako, že jsem rady a tak dále. Byl bych za to hodně rád, takže víte, jinak.
že to. No jinak, vás určitě jste si všimli, že jsem vydal ten první díl. V popisku videa budete mít, jak se byli nazývá. Byli skvělí. No vlastně vy hodnocení bylo. 2 lajky byly, což je hodně dobrý, za co jsem rád moc. Jinak ten cech se jmenuje Valdaplay.cz, na co se dále na světě 6 mezinárodní a místo Česká republika. Určitě jsem si 9. level a už jsem i lepší jako můj kanál. Takže v té tabulce. Takže dáme si první. Počkej, já jsem 120. Nebo to na nic 120. A dále. No. Tak za chvilku budeme mít hospodu. Tak to odpočítáme. Aha, tak to je 10 9, 8, 7, 6, 5. Takhle v budoucnu nějak budeme vypadat. Akorát, že nejsme 1. Tak, akorát, že nejsme. Tak další hospoda je hotová. Ještě uděláme jednu arénu. Jak vypadá? A dáme si toho zase středního. To vypadá taky dobře. A vyhráli jsme. Získané jednotky zkušeností 71, získaný 2 100 a získanou pozice 13,436. Tak doufám, že se vám tohleto videjko líbilo. Když jo, dejte like, když ne, dejte dislike. A budu rád i za odběry. Tak jo, ahoj. To je tak, takže jsem se zlepšil i v síni slávy. I ve zkušenosti, v levelu. No, pevnost zatím, teda podzemí zatím nemám. Nemám ho odemčený, na to jsem chtěl počkat jakoby s váma. Ale teď určitě v těmhletím dílu asi nestihnem to podzemí. No, nevím. Uděláme 3 mise, no a 3 mise a 2 arény. Protože já nevím, jak jsme na tom s časem. Když tak udělám ještě to podzim. Ale chtěl bych to dát do příštího dílu. Jo, jinak pevno jsem si zatím neudělal, protože to je od 25. levelu. Co už jsem vám taky říkal. No a za chvilku budeme mít quest hotový. Jinak všechno jsem mu již řekl. Jinak houbičky si teďka nechci koupit, protože se mi teďka nehoděj ani nechci, protože za prvý mám našetřeno na něco jiného a za druhý se mi moc do toho nechce. Dívejte se dívejte se na toho týpka černýho, jako ne, že bych byl rasista, ale i tak trošku jsem rasista. Nikdy nadávám do cigánů, ale ne, že bych je neměl rád. Některý jsou v pohodě, ale některý mě úplně seru. No tak to je jedno. Takže dívejte se na toho týpka. Opravdu? Neděláš si prdel? Jestli jo, tak tě zabiju. Děláš si vážně prdel, to bys koupil? Děláš si prdel, ne? To nikdy nekoupíš. No, já ti nevěřím. Takže takovýhle facey mají, no. A zase vítězství a jedna houbička. No, tak to se nám hodí. Tak.
teďka je to na chvilku. Jinak, proč se tady objevuje ta televize? Ta televize se objevuje ta televize se objevuje tady kvůli tomu, že kdo je debil, tak na ní mačká. Což já jsem největší debil světa, tak proto na ní mačkám, protože jsem šulín. No. Takže tak. Jinak do komentářů mi pište otázky, prostě. Já to říkám furt. Otázky, questy, co mám udělat a tak dále. A chci se s váma domluvit, že příští hru, nebo chci udělat i to, že my jsme se s Peťou Sky, pokud ho neznáte, dám vám link do popisku videa, tak Peťo Sky, tak jsme už spolu volali a ještě se s ním, už jsme dávno s ním volali, dokonce jsme hráli takovou hru, jestli to znáte diváci, Soccer Star a to jsme spolu hráli a že bychom to začali zase hrát, ty naše bývalé postavy, do prdele ty vole, co to je furt kurva. Omlouvám se za ten sprostý slovník. No to je jedno, další quest splněn. A abych se zase vrátil, no tak, s Peťo Sky jsme už hráli Soccer Star a že bychom to zase hráli, inventář je plný, v inventáři nemáš obrázky, děláš si prdel, to je jedno, mě to je prdele, prostě ne, to bylo na hovno, na ramek, takže to je jedno. Takže s Peťo Sky jsme teda hráli ten soccer a chtěl jsem se domluvit, jestli byste pište do komentářů, jestli máme s Peťo Sky natáčet Soccer Hero. Budeme volat přes Skype nebo přes TeamSpeak. No, určitě se domluvíme. No. A takže máme tady další misi. No a co ještě? Chtěl bych se zmínit o tom, že nemám tak moc času, tak proto tohleto druhý videjko natáčím tak pozdě. No. A tak proto to videjko vyšlo tak pozdě, tak rozdílově časově za sebou. No a protože já nemám čas, dojíždím vždycky do školy ráno v 6, no a vracím se v 8, nebo nejčastěji v 8, nejmíň jsem vždycky se vracel v kolik? Za 10, v 7 jsem se vracel nejdřív, ne. V 6, no to je jedno. V 6 jsem se vracel nejdřív. No a v pondělí a v pátek končím. Nejmíň to končím hodně brzy. Jinak jste se dívali, tady s Peťo Sky jsme si psali. Takže určitě do komentářů pište, že ten soccer, jestli bychom natáčeli. Určitě bych to udělal pro vás, protože sice vím, že nic zázrak není, jako 5 lajků a tak dále, ale tak pro začátečníka je to docela hodně, takže si myslím, že to snad bude dobrý. Jinak
udělám speciál. Za 10 lajků si našetřím nejvíc zlaťáků a vsadím to. Jestli vyhraju, tak jsem borec, jestli ne, tak jsem šulín. A už mě bolí držka z toho mlení. Protože už nevím, co mlít, no dál. Tak to furt okecávám. Jinak si nemyslete, že s youtuberem se stát je lehký. Není. Musíte promýšlet ty věci, co máte říkat, připravovat se a tak dále. Ne, že si to píšu tady na papírek a čtu to z papírku, ale jako, že se na to musíte připravit. Takže, tak. Jinak. Vás diváky pozývám do cechu. V popisku videa budete mít, jak se ten cech nazývá. No vlastně vy i z videjka si můžete jít do toho cechu. Jinak ten cech se jmenuje Valdaplay.cz, hraju na světě 6 mezinárodní a Česká republika. Česká republika, svět mezinárodní a cech Valdaplay.cz jako můj kanál. Takže tak. Tak oddarujeme sem zlaťáky. 14, to na nic nebudu mít. Na hovno. Tak za chvilku budeme mít hospodu. Tak to odpočítáme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak další hospoda je hotová. Ještě uděláme jednu arénu. A dáme si toho zase středního. A vyhráli jsme. Získané jednotky zkušeností 71, získaný věla 100 a získaná pozice 13,436. Tak doufám, že se vám tohleto videjko líbilo. Když jo, dejte like, když ne, dejte dislike. A budu rád i za odběry. Tak jo, ahoj.